Ty masce to není pohodlný. Čau, to je Spider Vova. Dneska natáčíme druhý díl, jak kopíruje triky z filmu Spider-Man. Ale já potřebuju druhýho Spider-Mana. Zavolám Tarimu. Haló, Tari? Ty taky máš kostým Spider-Mana, že ano? Jo, mám. OK, tak doraž do Freaksu a natočíme společně video. Potřebuju ještě jednoho Spider-Mana. Už jedu. Dorazíš? OK, čekám. Jdeme na to! Ahoj! Čau! Ty prásu, co to bylo? Sorry, jsem první den Spider Tari. Jsem připravený na kopírování Spider-Man skoku z filmu! Čau, Spider Vova! Čau, Spider Tari, au, co ti je? Já v tom nic nevidím, kámo. Jo, je to těžký, je mi to jasný. Hele, dáme mezi sebou challenge, kdo je lepší Spider-Man? Jasný! Já dáme a budeme si navzájem zadávat skoky z filmu Spider-Man. Tak to jsem zvědavý, já ti teď něco zadám, že to nedáš. Děcka, kdybyste si mysleli, že je to hustý jako flex být tady v tom kostýmu Spider-Mana, tak úplně ne, nedá se v tom dýchat. Nic nevidíte, koukej na to oko, nic nevidíš. A ruce strašně kloužou. Kloužou, nohy mi taky kloužou. Ten má vymluv. Jinak jdem skákat. Takže dívej, první trik ti zadávám tady ten, vidíš? Nevidím. Jasně. Jo, tak. Přemet, vzít překážku a hodit jí pak přes sebe. Přesně tak. Jdem na to. Co ti je, Spider-Mane? Já jsem si zlomil palec. To si neděláš srandu? Kámo, tady byla díra, vidíš? No. A já jsem sem přímo spadnul palcem. Já nevidím v tom. Co na to říct? Že jdu znovu. Au. Já se nedá. Vova, máš nějaký špendlík? Tak, dobrý. Oh. Už víme, jak upadá Spider-Man. Koukám. No. Proč? Promiň, kámo, sorry. To se povedlo. Teď půjdeš standing layout gainer, kámo, do takového toho kolen dopadu. To jsem vždycky chtěl zkusit. Tak jo. Ohohoho. Kámo, hustý, jak si. Já jsem úplně jak ve filmu. Pejška. No. Dívej, kámo, teď půjdeš tohle. Vem si kostku. Kontakt side. Let's go. Tu kontakt side. Jdem na to. Skoro. Oh yes, to bylo fakt dobrý, mně si líbilo. Díky, dej mi follow, děkuju. Není to sice z filmu, je to ze hry, ale vypadá to strašně hustě. Oh, tak to je mega těžké, já nevím. Sundej si masku, když tak třeba. Tak jo. Protože v ní prostě nejde vidět. Ale počkej, teď diváci vidí a dozvědí se, jak vypadám. No tak pojďte, koukejte. Tak, ježiš, on je ošklivý. Ty jsi ošklivý. Tak jo, jdeme na to. Styl jak cip. Dívej, teď půjdeš z výšky, tady ten frontflip. Tu krávo, to je, ale dopadnu na 4, jasný. Jo. Jdem na to. On vystupuje ve filmu a má takovou chobotnici kolem. Namaluj mi sem na záda chobotnici. Tam dáme něco jiného. Máš to tady ready, koukej. Jdeš frontflip a catwalk. Tohle je asi nejtěžší skok, co... Zatím, tady ve videu. Hej, já nevím, já to nedám. Dejte Vovovi like a odběr a on to dá. Uvidíme, bude fail aspoň, pojď. Jo. Ty krávo! Já jsem se chytil nohou. Mám, jste přišli o kameramana. Já jsem spátul, já jsem se chytil normálně nohou, že to zahákl. Kámo, on tam dopadl takhle tou nohou, takhle jí tam měl na ty bedně nahoře. To byl asi nejtěžší trik, co jsem zatím skákal. Spider-Tari, ty jsi fakt blázen. Pojď.
Já nevím, jestli mám držet bednu nebo tebe. Oboje. Oboje? Dobře! Cože? To je těžký, normálně jsem se chytil, ale to uklouzlo, jak jsem říkal, že to klouže. Oh, a hned pryč! Jo, jo! Máme to, máme to! Já jsem krpatý Spider-Man nějaký. Dívej, teď půjdeš, střílneš pavučinu a půjdeš tady to. Já neumím střílet pavučiny. Tak můžeš použít tady ty kruhy. Oh, nice! Tak pojď. Co děláš? No... To je šikana Spider-Mana. On je prostě rozmazlený Spider-Man. Je to tam? Beko do předvýšení, kámo. Lipovka. Jakože na tady to? Ano, je to připravené pro tebe. Ok. Bacha na koule. Jsi v pohodě? Jo. Já ti dám umělý dýchání. Nechci. Ne? Ne, dobrý. Já to dám ještě jednou. Spider-Wolva, nehrál jsi náhodou ve filmu Spider-Man? Ano. Tak za ty koule teď ti zadám tady ten těžký trik. Jo, tak vás. Jo, vidím. Jo, zhoupneš se a budeš se flip. Jo, to dám. Tak pojď tam. Jsem na tvoje velmi zvedený. Já použiju to na tou kávu. Tak. Hopa. Hopa. Hej, tak to bylo moc jednoduché asi pro tebe. Kámo, tohle je Angel Drop z Catleepu Beko. Vylez nahoru a je to tvoje. To už to zase nedám. Dáš, kámo. Ach jo. Ne. Udělám to hezky, ne? No, bylo to hnus. A co jsem udělal? No, že jsi dopadl tak a pak jsi udělal tohle. Jo, on musí hned. Ne, ale on dopadl tak, mám pocit, tak. Jo, ok. No! To byl mnohem bejš. Oh. To bylo moc pěkný, kámo. Frontflip 108 jde do flash kick backflip. Jo. Yeah. Yeah. Tak tady na těch trampoškách můžu? Jo, může být. Mám to? Myslím, že on si skočil ještě z toho vlaku jinam. Ale já tady nemám vlák, ty blázne, tady není vlák, jsi normální. Tak jo, máš to. Dobrý. Teď si zahraješ na filmovou bitku, tohle jsou dva borci, který musíš sejmout. Až budeš hlavou dole, tak jim dáš pěstí. Ale to nejsou borci. Jsou, tohle je jeden borec a tohle je druhý borec, musíš mít fantazii. To je Molitánie, no. Volá, fantazie, představivost. Dobře, tak jsou to borci. To je prdelka to. Ale já jsem se bál, jak jsem stál tady vedle, abys nenatáhl omylem mě. To by bylo vtipný. To by byla škoda. Takhle, víš, jako, že bys mě tady sundal a vypnul a já. Tak takový hvězdičky tady. Tak, teď půjdeš tohle. Kámo, teď víš, že gainery nemám rád. Já vím, proto to půjde. Ať se naučíš. Zase gainer. Už jsi myslel, že to jdu, co? Jdem na to. To bylo moc pěkný. Na, tohle jdeš, jo? Skutfu. No, prostě tvoje... Počkej, ale tam střílí do něho. Máš zbraně taky, aby si mě do mě střílil? Já budu dělat pif paf. Tak jo. Pif paf. Ale dal jsem to hezky. Tak jsme u konce tohoto videa. My doufáme, že se vám video líbilo, dávejte lajky, dejte odběr Vovovi na kanál, taky a můžete mě. A samozřejmě Spider-Tarimu. A teď Spider-Tari se musí vrátit zpátky do paralelního světa. Tak, tak ahoj. Otoč a jdeš domů. Do paralelního vesmíru. Další díl pravděpodobně bude s Venomem. Tak se těšte a čau.